kolik nám jich tam teda nakonec dali, ale... Kolik nám dali nakonec lidí. Jo, beru, ale to je jenom to. Červenka. No, je to tam. Čemu tam vyřízelíka došli? Nech to vyřízelí. Jestli není má gor, tak nemůže být dobrý. Jo, jo. Jedna plus jedna beri. Vážně? Au. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď. Dobrá auta. A budu dala někdo, vysvětla. Ježiš. Thank you.